Zdravíte lidi, tady Cube a vítejte u nového videa. Dneska to bude jenom takový informační. A hned jak jsem zapl hru, tak mě tady cinklo, že bude nový Brawl Talk, takže nás čeká určitě nějaká nová postava. Video nebo nový Brawl Talk má být za asi necelých 5 minut, takže my se na něj společně mrkneme. Můžeme jít asi na to. I'm just good at caring too much. Jinak pokud jste tu nový, budu rád za odběr, like, koment a můžete se určitě mrknout na moje starší videa. A nebudu vás zdržovat a můžeme jít na to. Takže mrknu do news a hned to tady máme. Tak jo. OK, dva Mortisové. A všichni vypadou hrozně. No, tak to bych asi nepoznal, že jsi Frank, dobrý. Jo, takže Breloween, OK, dobře, takhle si to nazývali. Nebo takhle to nazvali jako Breloween, jako Halloween, OK. Originální. Tak, co pro nás máte, hoši? No, tak povídej. My home, Mortis Mortuary. It's a new environment for Trinity modes and showdown. For the first time, we're having a new showdown environment. That's right, Mortis's Mortuary, which is my home. We'll also have a new game mode called Graveyard. Nový game mode. Okay. Remember when we had a game modifier which was called Life Leech? So Graveyard Shift works very similar. So when playing, you're losing health over time, and in order to regain life, you need to damage other brawlers or take them out. Jo, takže něco je to jako showdown, sbíráte bedny, ale musíte zabít i ostatní hráče, abyste vlastně vám to dodávalo životy, protože postupně ta hra vám ubírá životy. To je zajímavý. Automaticky. Nová postava Ems, OK. She uses a hairspray as her main attack. Would explain this a bit. Dobře. Jo, takže ona je zombie. Ems je zombie. A ona používá svůj hairspray, což je vlastně lak na vlasy, aby vonila dobře. Pane bože, proč to tam říkají? No prostě používá svůj lak na vlasy proti nepřátelům, OK. Ježiši mane. Jak vypadá? Vidíte to? Pane bože, co to je? OK. Když se jako na ní podíváte na tu Ems, tak nevím, jestli vypadá dobře nebo ne. Nevím, jestli to ještě upraví, ale takhle ta postava vypadá úplně hrozně. Nebo prostě... WTF, co to je za model, tyjo? A cloud of hairspray moving forward and then standing in place for a moment. Jo, prostě... It causes damage over time on the whole area and also lingers for a moment. So it's a really nice tool for area denial. Her super's really cool too. It's a big area of effect that damages brawlers inside of it. It also slows. Takže její ultimátka je takový kruh kolem ní a kdo v ní je, tak to jí ubírá, tak to ubírá všem životy. OK, dobře. A pohybuje se s ním, když... Takže to budeme mít všichni. Než přijdeme ke skinům, tak ta Ems, já nevím, ty jo. Budeme ji mít všichni asi za 8000 trofejí, takže OK, aspoň nemusím otvírat žádný bedny, což jsem rád. A jdeme se na to mrknout, co jsou tam za skiny. Tak. Máme tři nové skiny, OK. OK. Calavera, Piper, dobře. Máme tady... Já potřebuji Dark Knight Jesse. Pane bože, tak to je hustá. Dobře. Máme tady vlkodlaka. What the fuck? To tam bude jako ještě Frank DJ. OK, dobře. That's right. We have a new event slot coming called Power Play. Power Play, OK, dobře. Game players, you unlock it when you get your first maxed brawler. How this works is you can only play 3 matches a day. And at the end of the winners will get star points. The first one, the top player of the entire world will get 50,000 star points. Aha, OK. 50,000 star poweru dostane ten, kdo skončí jako první v celé sezóně. OK, to je nějaký showdown, který můžete hrát jenom 3x denně. A kdo nasbírá nejvíc těch star něčeho,
tak dostane 50 000 star pointů. Panebo, že pro vás já nebudu voltovat, vypadáte všichni hrozně. No dobře. Tohle to teda vypadalo zajímavě. Takže, abychom si to dali dohromady, máme tu nějaký nový mod, což je nějaký graveyard shit, nebo co? Shit asi ne. Ale tam bude, bude to něco jako showdown, ale postupně vám to bude ubírat životy. Asi skrz to, jakože jste na hřbitově, což bude hustý. A musíte vlastně ničit bedny a dostávat star powery. A ničit své nepřátele, aby se vám doplňovaly životy. To je velice zajímavý. Takže pokud nebudete nic dělat, tak asi umřete brzo rychle, takže to bude něco jako Lone Star, že to bude prostě víc aktivnější a musíte jít víc po sobě, což OK. Další věc, co tam je, je Zombie Ems, kterou dostanete samozřejmě za 8000 trofejí, to je docela slušný. Dobrý je, že ji dostaneme zadarmo, takže většina ji bude mít, což je dobrý. Ona používá svůj lak na vlasy jako útok, OK. A její ultimátka je, že udělá takový svůj velký kruh kolem sebe a kdo v tom kruhu je, tak jí to ubírá životy, tak to všem ubírá životy. To je velice zajímavý. Ale jako ta postava, já nevím, mně se moc asi nelíbí. Je taková divně vymodelovaná, já nevím, jestli vám to jenom přijde nebo mně. Ale takhle na obrázku vypadá dobře, ale v té hře, já nevím, vypadá zajímavě. Jinak, máme tu ještě nový skiny, což je Witch Shelly. Potom je tu Vlkodlak Leon, což je hustý. A Piper Calavera, což je nějaká španělská tradice. Nebo prostě je to ze Španělska, tuším. A Dark Knight Jesse. Je to podobný skin jak Dark Knight normální, jenom tady prostě bude Dark jakože černý. A plus k tomu jako bonus máme DJ Franka, což nevím, jak ještě bude pořádně vypadat. Ale DJ Frank to bude hodně zajímavý, takže to bude hustý. Plus tu máme jeden ještě další event, který můžete hrát vlastně denně. A můžete ho hrát třikrát za den, maximálně třikrát za den. A musíte se umístit co nejvíc, abyste získávali nějaký trofeje a ten, kdo získá nejvíc trofejí na konci sezóny, tak dostane 50 000 star powerů, jestli to podle toho chápu takhle. Zajímavé, tak jo. Jako, je dobrý, že něco přidali, ale že bych byl úplně wow, jako to nevím. Je dobrý, že budeme mít postavu zadarmo za těch 8000 trofejí, což je paráda. Co se týče těch skinů, tak ty skiny jsou úplně boží, to bych řekl asi, že jsou nejlepší. Plus ten novej game mod, vlastně ten graveyard cosi, tak ten bude hodně zajímavý, na to se asi taky hodně těším. A jo, jestli budete hrát ten novej showdown a sbírat ty, tak se tam určitě snažte co nejlíp dopadnout, ať jich máte co nejvíc. Jo, a tohle to bylo asi všechno o novém updateu. Tak jo. Pokud jste to nový, nezapomeňte dát odběr, like, koment nebo tak něco. Budu rád, když se mrknete na starší videa. A jo, mějte se krásně. A u dalšího videa, čau. I'm just good.